Náš seriál uzavřeme s profesorem Karlem Prachem z katedry botaniky Jihočeské univerzity nad jeho nově vyšlou knihou nakladatelství Cambridge o sukcesi. Tak jedním z autorů jsem, druhý autor je americký kolega Lars Walker, kniha je zde. No a co by si chtěl slyšet ode mě? Obsah knihy stručně. Spíš se blížíme, nebo už jsme lehce překonali takové jako stoleté výročí vydání Clemensovy Plan Succession. Tak kdybys mohl krátce shrnout, kam se výzkum sukcese za těch 100 let posunul a jaké jsou třeba nějaké výhledy do budoucna? No, tak stručně říct historii výzkumu sukcese za posledních 100 let, no, lze v pár větách. Možná napřed, co to je sukcese, by nebylo asi od věci říct. Je to vývoj společenstev, ať už rostlinných nebo živočišných, a půdy na konkrétním místě, třeba od holého substrátu, od nějaké třeba písčiny, bez vegetace, až dejme tomu po les. A na těch písčinách vlastně výzkum srdce se začal na písečných dunách v Americe. No a pak se zkoumalo všechno možné. Těch sukcesí můžeme vidět po světě mnoho i u nás, ať už takových těch přirozených, třeba na lávových příkrovech, nebo povodlednění za ustupujícími ledovci, no a nebo vysloveně člověkem iniciovaných, jako dejme tomu na výsypkách po těžbě uhlí, nebo v pískovnách, nebo i třeba na opuštěných polích. Když opustíme pole, tak můžeme sledovat, co se tam dál děje. Nejprve se objeví nějaké plevelné druhy, pak třeba trávy, postupně do toho jdou dřeviny a za nějakých třeba, dejme tomu 50 let, tam můžeme mít i les a postupně až třeba takový nějaký přirozený les. Při vší skromnosti zmiň vaší knihu, tuším, že v Kluvru? No, to byla kniha o sukcesi na opuštěných polích. To byl vlastně jeden z prvních projektů. A to byl tak rok 80. Komplexnějších projektů 90. To byl takový vlastně jeden z prvních i celosvětově komplexnějších projektů výzkumu sukcese. To tehdy inicioval Marcel Rejmánek, dneska profesor na University of California v Davisu. No a když emigroval někdy počátkem 80. let, tak já jsem trošku tak jako převzal organizaci toho a nakonec i vlastně jsem dal dohromady lidi, kteří se na tom podíleli, na tom projektu. Bylo to poměrně hodně lidí, myslím nějakých 20 možná víc. A dali jsme dohromady z toho docela ucelenou knihu. No ale možná zpátky k té historii, té sukcese. No tak ze začátku se popisovaly spíš jednotlivý příklady, případy, takový spíš jako takovým deskriptivním způsobem. No postupně se hledaly ty příčiny a zkoumaly příčiny. Ono to tak odráželo i vývoj ekologie jako oboru, protože třeba takovej boom nebo rozvoj zájmu o populační ekologii počínaje koncem 70. let a pak v průběhu 80. 90. let, tak to samozřejmě zase ten výzkum té sukcese posunulo trošku někam jinam, protože se víc koukalo na takový ty třeba vztahy mezi jednotlivými rostlinami, konkurenci nebo opačný vlastně vztah facilitaci, no a zároveň i třeba vztahy mezi různými skupinami organismů, herbivoři, mykorýzy, oživení půdy, mikrobiální oživení půdy a podobně. Takže se tak jako postupně ty informace zahušťovaly a bralo se v úvahu víc faktorů, biotických a biotických vliv člověka, no a postupně až třeba globální změny klimatu, to je dneska populární, takže můžeme studovat třeba postupnou sukcesi křovin třeba do arktické tundry nebo v horách posun rostlinných společenstev s nadmořskou výškou
v souvislosti právě s globálním oteplováním. No a zároveň taky se hledaly cesty pro nějakou syntézu. Když se nahromadily výsledky z těch jednotlivých studií, tak se hledaly cesty, jak to nějak propojit, dát dohromady. Taková možná první modernější kniha vyšla v roce 2003, kdy ale byla věnovaná jenom primárním sukcesím, to jsou takový ty, který běží úplně od začátku na surovém podkladě, na surovém substrátu, kde není vyvinutá půda, kde třeba nejsou semena rostlin. A my jsme v této knize vlastně se pokusili dát dohromady poznatky o všech typech takových těch základních sukcesí, jak primárních, tak sekundárních, vlastně celosvětově přes všechny základní biomy, od tropických deštných lesů až po arktickou tundru a zároveň přes různé typy sukcesí, když to vemu takhle jako postupně, abych nemusel to tahat z hlavy, tak od vulkanických erupcí přes odtávající ledovce, vliv cyklónů, v podstatě tajfunů a hurikánů, sukcese na písečných dunách, sukcese po takzvaných landslides, čili sesuvech, půdních sesuvech, sukcese po záplavách, po ohni, to je dost důležitý vlastně celosvětově. Na pasekách, doteďka to byly spíš takový ty přirozenější sukcese, i když oheň samozřejmě může být iniciován jak přírodními faktory, tak člověkem. Paseky, no tak to už je čistě antropogenní, člověkem vyvolaný zásah a následná sukcese. Sukcese na opuštěných polích, v těžebnách a potom některé takové speciální typy sukcesí tady máme shrnutý. Já se tě jenom zeptám, no. Všiml jsem si, že skoro 100 stránek je seznam literatury a rejstřík. Máš nějaký odhad, kolik jste excerpovali těch základních prací, tak zhruba? No, tak to bylo několik tisíc určitě. No, takový ten úplně základní screening, tak já bych to odhadl, že to mohlo být tak 6-7 tisíc titulů. Čili takovýhle souhrn teda světově opravdu neexistuje. Ne, respektive neexistuje. Existuje ve vaší knize teď, poprvé. Ano, teď existuje. Z tohle toho samozřejmě my jsme nemohli číst každý článek od prvního do posledního písmenka. Některý jsme eliminovali už třeba poté, když jsme jenom přečetli abstrakt. Takže detailně jsme pracovali něco s více jak 500 studiemi. Ale to jsme potom museli opravdu důkladně... A pak to shrnujete syntézou vlastně těch studií? Se pokoušíme to nějak vzájemně porovnat samozřejmě a hledat nějaký obecnější zákonitosti, obecnější vztahy. Což se nám snad i v té závěrečné kapitole podařilo. Takže. A ještě se tě nemůžu nezeptat na jednu věc. Clemens tehdy vlastně přinesl nějaký koncept nebo představu klimaxu, monoklimaxu. Jak moc vlastně ta představa monoklimaxu a posléze opravená tenslim na polyklimax, jak moc odpovídala vlastně těm biomům nebo těm ekosystémům, ve kterých studovali? Protože Clemens, jo, ten tam měl hodně takových jako semiaridních ploch a tam se celkem ta představa toho monoklimaxu jako do toho prostředí i dá promítnout. Pak v tom dalším vývoji, když už přistupovali třeba studie v temperátních lesích, tak samozřejmě se ukázalo, že je to mnohem složitější. Ale jak se dneska díváte vůbec na klimax jako takový? No, já ten termín osobně používám trošku opatrně, protože vlastně ta sukcese běží pořád. Jo? Běží pomalejš potom. Ale vlastně neexistuje něco jako úplně konečný stádium té sukcese. Pořád se to dál mění. Krásně je to vidět na takových těch starých substrátech ve starých krajinách, kde nedošlo k nějakému zásadnímu posunu třeba klimatu, nebo že nebylo tam zalednění jako v severní Evropě nebo severní Americe.
nemigrovaly tam ty rostliny tolik nebo jiný organismy, třeba v některých částech Austrálie, na těch starých, v těch starých krajinách, kde se to za posledních třeba několik milionů let moc neposunulo a nezměnilo, tak tam je vidět, že už ta sukcese vlastně překročila nějaký takový optimum, dejme tomu jakoby ten klimax, a už je v takový té regresivní fázi. Jo, kdy třeba místo lesa už se zase objevují nějaký traviny, okřoviny a posledy třeba traviny formace. Ono v té Austrálii těch trav moc není, ale tak, takový ty graminoidy. Já jenom připomenu, my jsme tenhle příklad měli vlastně ve videu na Červeném blatě, kde jsem vysvětloval retrográdní sukcesy vlastně takový. Ale to je člověkem, koloběh a cyklus. Člověkem, ale podmíněný samozřejmě. Ale ono to běží přirozeně samozřejmě. A abych se už vrátil ještě k takové jako té otázce, co teda dál, jak vidíš, že se, kam vidíš, že se ten vývoj bude posunovat dál výzkumu? Co tak jako odhaduješ? No co odhaduju, my jsme se to pokusili shrnout v závěreční tabulce, takový ty mezery vlastně v poznání, tak určitě dál se rozpracují takový ty globální pohledy, bych řekl. Jo, to, co se dneska děje v rámci oboru, dílčí oboru nazývaného makroekologie, takže nějaké takové ty obecnější vztahy mezi třeba rychlostí sukcese a klimatem, změny právě pod vlivem, že jo, oteplování nebo spadu dusíku, takovýhle, jako bych čekal posuny. Určitě, a o tom zatím moc nevíme, a to věřím, že do budoucna bude předmětem zájmu, vlastně detailně vztahy mezi rostlinama a třeba půdníma mikroorganismama, jo, případně herbivorama. Nejenom třeba velkýma herbivorama, ale hmyzem, třeba hmyzíma herbivorama, a nebo třeba hodně málo víme o podzemí, pořád hodně málo víme, co se děje vlastně pod povrchem půdy. Takže taková ta kořenová konkurence, právě herbivorie, žír třeba kořenů, nějakými třeba roztoči, háďátky a podobně, tak o tomhle pořád si ví poměrně málo. I poměrně málo se ví třeba o koloběhu živin v takových těch mikroměřítkách a právě ve vztahu třeba k těm detailním půdním mechanismům, zrovna třeba, nevím, oživení půdy, mikroorganismů. A to se mění, že jo, taky tím, jak třeba se ničí půdy dneska u nás takovým tím intenzivním zemědělstvím, takže to má určitě vliv na tu následnou vegetační dynamiku, když potom takový třeba pole se opustí. No, stejně ta lesy, že jo, i praktický dopady to má, že jo, co se děje třeba na pasekách. Vlastně používání herbicidů, dlouhodobý efekt používání herbicidů. Tak jo, takže já ještě tě poprosím, ukaž nám tady tu titulku takhle do záběru, abychom mohli doporučit případně čtenářům. A děkuji ti za návštěvu za seznámení s vaší nepochybně přelomovou knížkou. No, uvidíme, jaký budou recenze, to bude důležitý. Tak jo, tak mnoho štěstí. Děkuji.